No a už můžeme mamince zamávat. Já to tady dám na potichu. Je, už můžeme mamince zamávat. Je. Takhle mamince máváme, že? No. A takže... Co mi ještě povíš, babi hezký, jo? No. Byla jsi někdy... Byla jsi teďka někdy někde u někoho na návštěvě? To nevím, to u Marku. U Marku? To mě se posedělo. A kdy jsi tam byla? Když to nevím, ale jsme tam byli všechny. Jo, byl to nějaký svátek nebo narozeniny? Měla asi svátek. Asi bylo Anny. Aha. To jsme byli všechny. Bylo to hezký? To bylo pěkně, no. Věká čaj byla doma. Jo. Co jste dělali? No, jsme povseděli, pojedli. Dobrýho. Jsme pojedli, no. Povídali si, no, bavili se, že? Je, pardon. Já jdu takhle k tobě zase. No, takhle povídali si. A jaká byla svatba? Jo, ty. Ty Lucky. Pěknou měli svatbu. Měli? Měli pěknou svatbu. Tancovala jsi taky? Ale jen tak v kole. Jo. Do kola jsme tancovali. Je, yeah. A co měli dobrýho? No, měli rysky, měli saláty, měli takové pečivo, měli. Pochutnala jsi? Dobrý měli, dobrý. Co paní Nosková? Ale ta je tam. U ty vnučky. Je. Ne. A kde to je? Nevím, jak se to tam jmenuje. Je u ty vnučky tam. I pomáhá těma dětma. To v Liberci? To se někde tam dál. Aha. Já nevím, jestli v Lemnice nebo co to tam je. A viděla se s paní Noskovou teďka někdy? Teďka je tam. Je doma nebo tam? Tam. A v létě se s ní neviděla? Co? V létě se s ní neviděla? S paní Noskovou? No, v létě jsme byli spolu, jo. Přišla? Přišla se mnou, neposeděli. Popovídali. Ona chodí dobře? Dobře chodí, dobře. No. Popovídali, dobře. A co ty ta Zdena? Nejde pracuje? Jo, na poště je. Teta Zdena? No. Aha. Dobrá, teta Zdena taky. Teta taky dělá, všechny dělají. No, všechny. A teta Pěničková ti zase přijde vysprchovat? Taky ma chodí vysprchovat, jo. Tam mě vysprchuje pořádně. Teta Pěničková, jo, jo, tam mě sprchuje, přijdu vyzirinku. Jo, ty sprchovat obě. No mě, jo, ta se sprchuje, Jirenka ne, ale teď tam mě vysprchuje. Jirenka, to si tak popovídám. Jirenka přijde pak na návštěvu, takhle se podívá na mě. A dobře, Jirenka, tak je dobře. A kdy tady byla? No a to bylo, jo, nevím. Jak dlouho je tomu. Byli tady v obě, jo. Tam mě vysprchovala, to jsme si popovídali Jirenku. Jirenka je taky dobrá. Ona pracuje v té lékárně, ona furt má práci. Aha. Ona má stálou práci, jo. To má dobře. Ona přece viděla pár korun. A co na Slovensku? S někým se s... Ne, nevíš. Ještě bys tam chtěla jet?
Už je daleko na mě. Tak třeba oni zase přijedou. Třeba jo. Jo, jak jezdí tím vlakem přeci. Kdo to je, jak tady byli s vlakem, jak mají nějak? Co? Jak byli s vlakem tady ta jedna tvoje sestra? Přijeli, protože ona má nějak za míň peněz vlak. Nemůže jezdit, nebo zadarmo můžou jezdit. Co ti to říkala teta Marková, že tady byli, vlakem přijeli. Kdo to byl? Kdo to má zadarmo vlak? Co ten? Ten? Která je ta nejmladší sestra? Aneška. Aneška. Nebyla to ona? Třeba ona to mohla být. Ona si ten její manžel mohla být. Já ti takhle tady nechci tlačit na ty plíce. Zadarmo víš, zadarmo třeba. Ten její manžel. Mám jít ven? Jo. Chceš jít ven? Nechci, ne. Ještě ne. Nejdu ani ven. Je, my jsme spolu. Jsme spolu tady, jo. To je tak hezký. No, takhle. Jsme spolu. Já jsem se na tebe moc těšila. To budeme takhle spolu. No. A maminka s Honzou tě pozdravuje. Jo. Taky pozdravuj, taky. A babička dneska, tam bude mít návštěvnice, přijede za ní Slávka a Luďa. Přijedou se na ní podívat, jak tam, jaký tam má nový bivak. Jo. No, tak dneska babička musí pít závin. Jo, no. Aby je uctila jako. Aby je ona, no. Chceš se koukat zase na televizi? To. Já jsem to nesundala ten zvuk, mám tě zase dát. Já víc, ne. To nech tak, já věře. To ti nevadí, že tam není zvuk? To. On není zvuk? Vidím, já tam co dělám. Nemám ti dát trošku čaje? Mám tady tohle. Už nebudu čaj, nebudu. Ne. Co jsou nějaký bylinky, co to je? Bylo to ve špajsce. Ale to jsou bylinky dobrý. Možná tam z ty zahradky odtudy. Jsou bylinky. Kde? Tam od ty jabloně dolů. Jak se jde. A jak je plot. K tým. Tady? Ne, tam. Ještě se vyfotíme jednou. Tak já to ještě naaranduju, jo?